Filipe, situace v Dynamu teď asi není úplně růžová, že jo, asi ta psychická pohoda v kabině taky nebude nejlepší, protože je tady nutnost před dalším zápasem v Brně bodovat. Je nějaký tlak, nebo co se v současné době děje? Tak určitě ten tlak asi cítíme, protože jsme nezvládli dva zápasy doma za sebou a jsme na minus 6 bodech v tabulce pravdy a musíme to získat někde venku, takže teď je jedna příležitost nebo v Brně nějaké ty body odmazat a my tam pojedeme určitě vyhrát, aby jsme ty minus 3 body odmazali a doufám, že se nám to podaří. Jsou nějaké podmínky nebo už směrem od realizačního týmu nebo vedení Dynama přichází nějaký zásah, nějaké výhrušky, když to řeknu? Tak to ne, to my o ničem nevíme, takže žádné výhrušky a nic není. V Brně se povedlo vyhrát, tuším, že je to 2 roky, kdy vlastně Dynamo tam vyhrálo 3-0 a mám takový pocit, že to bylo jeden z těch zápasů, který Brno poslal do druhé ligy. Není to nemožné, ale současný tým Brna je asi úplně jiný. Co od nich čekáte? Jak asi Brno nehraje tak špatně, sbírá body celkem. Na co se tam připravujete? No, tak oni mají mají tam mladé hráče a doplnili to Zavadilem a Švancara tam je, ty jsou asi dva nejnebezpečnější hráči a ty když pokryjeme, tak si myslím, že tam uspějeme v Brně. Takže budeme držet pochopitelně palce a přejeme hodně štěstí a 3 body z Brna. Díky. Díky a budeme se snažit tam vyhrát v Brně.